Čau lidi, vítejte u posledního partu z Filmarovy mapy, ale dneska to nebudu sám, budete se mnou, jak jsem sloval minule, Lalana. Čus. Čau es, a budeme hrát poslední část parkour. Ještě rychle zopakuju jenom, pokud byste nevěděli, o co vůbec tady jde, tak my právě hrajeme mapu, kterou pošleme v neděli, tenhle se týden Filmarovi, a budeme doufat, že si ji zahraje i on a natočí z toho video, ale předtím, než tak udělá, tak si to zahrajeme my a může to pak sloužit i vám, divákům, nebo třeba Filmarovi, jako takový návod, jak to celý odehrát. I když já jsem noob, takže dneska to budu failit, ale kdyby tady byly nějaké chyby, tak aspoň objevíme a nebo vám ukážeme, jak si s něčím poradit. Tak jo, jdem se teda vrhnout na ten parkour. Lalana, jak jsem říkal, je mnohem lepší než já, takže já tady dneska budu za toho nooba. A máme tady 1, 2, 3 levely. Všechno teda, co dneska budeme hrát, stavila Lalana, takže poděkujte jí, že postoval tak těžký parkour a jdem na to. Hop. Tak jo, no, můžeš se vrhnout první, protože víme, že ty jsi ta lepší. Tak co čekáš, běž. Vrhni se do toho. Vlastně ten první level, což je úplně nejlehčí, jo? Nebo jako pro mě nejlehčí, aspoň. Pokud se A, kurňa. Svázal jsem moc brzo. Dobře, tak tohle jste neviděli, to byl velice špatný začátek. Taky ne. Ale no, já jsem tě tady vychoval, jaký jsi borec a... Kurňa, co jsi to udělal? Ty jsi nějak... stěžila. Udělala bys těžký ten level. Ok, hele, teď se budem soustředit, jo, dáme pánové, teď se budu soustředit. Žádné kraviny. Tady skáká přes ty dřeva, dobře, tam jsem skok je záludnej. Tak, a my to zvládnem. Jde to vůbec skočit, ano? Jo, jde. Já dobrý, pohoda, už jsem tady taky. Teďka zkusím dát pozor, aby jsme nespadli. Já to zkusím trošku rašovat, ale to by se mi možná nemuselo vyplatit, takže budu tak polovičně rašovat. Dobře, já čekám na tebe. Tak, čekej na mě. Tak. Tady hezky ke zdi. Pomalečko, ať nespadneme, protože teďka bych fakt nechtěl spadnout, už jsem skoro cíle, nebo u konce tady na ten blok, první části. Víš co? Tady na ten blok, pojď, tady se skáče. Tady, odsud, jo. Jo, tam přeskáče nejlíp. Co jsi jistá? Jo. Najedí bariéru, takže tady někde je bariéra. Jo. Já jsem zvládl, ano. Pojď sem, pojď, za mnou. A počkat, ano, pozor. Tady nesmíme používat Night Vision, takže pokud vy budete mít Night Vision a budete tady v tom levelu, tak si musíte přepnout do Game Mode 1. A dát si mlíko, takže to taky uděláme i my. Já už ho mám. Děkuji. Tak, teďka ho tady zahodím, opět se přepneme do game modu 2. A můžeme pokračovat. Důvod, proč tady bude taková tma, je to, že tady jsou schovaný pressure platy, který pravděpodobně ten, kdo to bude hrát na poprvý, jen tak neuvidí. Takže se omlouváme i za tu tmu, ale to prostě tady má být. Takhle, a ten první skok je easy. Druhý skok je taky easy a ten třetí skok jsem ještě nikdy v životě nedal, takže Lalano, pokud to dáš aspoň. Trvalo. Sakra. A každý ten z těch pressure plateů nás zase portne na začátek, takže to je taková hezky rageovací věc. Sakra. Ne. Já a takhle to bude právě. Ten třetí nedám já jako. Nedobí, dal jsem ho. Dobrý, tak hele, když já to nebudu moc dávat, tak se portnu na tebe, jo? No? To se může, když dajete ve dvou, určitě. Když to pravě tak není, ta mapa je pro jednoho hráče, jo? Jenom my to prostě hrajeme ve dvou, aby... Paša mi trošku víc světla, prostě. Někoho, se kterým si můžu povídat. Kurňa, hele, musím se dostat k tomu třetímu skoku. Okay. No, že už tam máš i světlo, protože já jsem se dostala za tu bohu. Já vždycky rychle běžím za totáčku. Taky. Ty to musíš dělat celý znova. Tady, op. Okay, nech to! Vypadí. Dobrý, já jsem tu, pohoda, tak běž. Op, cože, jak jsi to udělala, no. Jdi úplně na kraj. Já se pokoušem. Au. Ne! Kurňa, to je těžký skok. Ano, to je první level, který má být ten nejlehčí. Zatím mi to moc nepřijde. Já jsem říkal, dám pan Vatelce, epizoda bude sakra dlouhá, protože... Ten parkour je sakra těžký. Mám na tebe čekat? Jo, čekej na mě, děkuji. A no. Tak já se na tebe teleportnu. A Lalano,
No. Jenom ještě prosím tě, nic není čtyř. Já vím, že teďka jsi zničila něco, co diváci neviděli. A to video má sloužit jako plná nápověda, takže teďka diváci neviděli, co tam bylo, než jsi to zničila. No, tam Chápeš to? byla dvojbloková vlna, aby tam byla tma, tak jakože to měli zničit, aby tam zůstala ta tma, protože kdyby tam dala dveře, tak to neudělá nic, to tam zůstane to světlo, chápeš? Aha, přesně tak. Jako já to vím, diváci to neviděli, takže teďka to víte, a Lalo, ty prosím tě to nerašuj nikam, ať Tak čekám na prostě tebe. to diváci vidějí na kameru, protože ty to nenatačíš, já jo. Tak jo, poslední pokus, pokud to nedám, tak se teleportnu, nebo to přeletím, já nevím. Tak jo, že já vás tady nezbytečně nechci zdržovat, protože můj parkour skill je fakt malý a je možný, že bych to dělal fakt dlouho, dobře, tak já to přeletím. Si game mod 1, ok, si se teďka cheatuju, ale je to jenom pro z důvodu natáčecího. Tak. Tady nás to Takže změnilo na survival mod, tady by byla nějaká ta vlna, kterou jsme museli zničit, aby jsme se dostali sem. To tady bylo jenom proto, aby v té chodbě byla tma. Dobrý, teď už si můžeme dát úplně ten night vision, takže můžeme napsat efekt 16, 10 000. Aha, já jsem doplnil přidat své jméno. Takhle, už by to mělo fungovat. Krása, a teďka tady máme takový středně složitý parkour. Musíme skákat po těch ten poslední kobercích. skok je asi nejtěžší z tohohle. Poslední, co? Jo, ten. No, Jakože ten pro vypadá mě, ale pro dost tebe, jo. těžce. Opravdě. Oh, yes, já to dal. Oh, dobrý, dobrý, dobrý. Nejdřív stoupni na pressure plate a potom až zmáčkni button. Krásně to ale vymyslela, protože lidi to pravděpodobně si nepřečtou a potom to smáčknou náhodně. Pressure plate vám řekne A toto. ty má zmáčky. To je jedno. Poté, co klikneš na button, budeš muset dávat pozor, aby se ti druhé dveře nezavřely před nosem. To znamená, že když se sem teleportneme, já to udělám, no jo, doufám, že Okay. ty to taky rychle potom zmáčkni. Já se teleportne sem před ty druhé dveře a ty se nám tady za chvilku otevřou. A musím si právě dávat pozor, aby... Dobrý, až to stihli. Ale to taky stihla? Dobrý, pohoda. Tak já už já rychle vypnu ten déšť. A jdeme do druhého levelu. Šup. Oje. Dobrý. Takže, jednička, co to je? Super, zvládl si parkour číslo 1, teď tě čeká část, druhá část normal. OK. Dvojka. Není to zas tak těžké, jen tu je jeden malý časový pres. A trojka. Some point. Jo, Lalo, jsem si říkal, kde jsi? Jsi byla se mnou. Tak jo, Lalo, předvědi nám to, jak se to skáče. Přesně tak, vysunou se tady takhle ty bloky, Lana to dal na první pokus, což já určitě nedám. Oh, pojď, ne, cože já to dal na první pokus, pane, to se mi ještě nepovedlo. Oh yeah, dobrý, tak to nebylo tak těžký, možná že protože jsem to zkoušel mimo kameru. Dobrý, jednička, když spadneš a máš už spawn point, tak jdi na redstone lamp, což tě zabije. A pokusy neotvírat trapdory, ale když ti to nepůjde, tak klidně můžeš. Dobře, já mám spawn point, takže když nás tady to zabije, tak se rozhodneme tady. Super, děkujeme za krásný spawn point, Lano. Já jsem ztratil všechny XP, ne. Jsou úplně jedno, ale kurňa. Tady budu asi hodně umírat zjevně. Ne. Ne. Dobře, já jsem z Ano. prvního standpointu. Nečekej na mě, jo. Víme, že já jsem vždycky ten noob. Ne. Ano, prostě jde hledat těch standpointů, co zabíjejí. Mě zabíjí úplně. Dobrý. Hop. Ještě dva skoky. Ne! Kurňa. Tak jdem znova. Znova. Ano, ale ona už si uložila spawn point někde jinde. Takže může jít naproti a chcípnout. Ne, co to je? Hop. Hop. Ano, proč mě zabíjíš? Já jsem mě nezabila. To co? Já jsem tady. Kilcmuky. Co se tady děje? Okay. Tak jsme nějaký divný. Okay. No, some point. Tohle nevím, proč se stalo, dámy a pánové, já doufám, že se to vám stávat nebude. Možná, že to je tím, že tady hrajeme dva, tím se to možná kazí. Jak jsem říkal, tohle mapa je pro jednoho hráče, ne pro dva. Díky za XP. Si je nech na soupek k ničemu. Kurňa, teďka to dáme, já to věřím, já si věřím.
To bude dlouhá epizoda, to bude hodně dlouhá. Vidím to. Tak přes půl hodiny aspoň. Dobrý. Ne, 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 nepadej, nepadej. Pojď, tady jsme pojď, yes, tohle to bylo. Fuck off, folks, máme tady hint, který sice, já se nemusím číst, ale přečtu ho vám samozřejmě. Pokud chceš nápovědu, kam máš jít, tak otoč stránku. Hint. Je se krásný hint, Lana. C plus line, barva, rovná se otazní. Tak sváně, jestli vás to někdo uhodne, já vám dám tady chvílku. 5 sekund, to znamená C plus line. Ono, já jsem to neuhodl, když jsem to hrál, takhle jednoduchou věc. A znamená to slime, to jako znamená, že, tady nebudu číst, já to vysvětlím slovně, že pod těma kobercima, co mají lime barvu, takovou tu zelenou, tak je slime, který vás odrazí, když na něj stoupnete. Takže to, co musíte udělat, je, že půjdem sem. Lano! Co děláš? Jsem spadl, mě to ukouzlo. Minecraftu tady není let, že by ti to mohlo koucat. Dobrý, tak já to ukážu. Chci skočit na to, tu zelenou a... A to vás... Ice. To vás takhle portne sem. Oh, super. Takhle, no prosím, nezabij se, protože možná zabije i mě. Hop. Tak jo. Co ty za skok? Ale no, tady to nedám. Já už vím, že to nedám. Cože? Já to dal. No, ale tady to vypadá ještě těžší. Oh, a tady je žebřík, ale myslím si, že... Šplát na něj se může až z druhé strany, nebo co? Že jo? Jo, to je až úplně nahoru. A vidíš, že tady jsme toho tolik už ještě neprošli, jakože, takže... Aha, aha. Tak ano, kde jsi ty? Jo, běž první, běž první. Předveď nám to. No, tak tohle to přesně já nedám. Proč tady dala i ty bloky nahoru? Tady je spawn point. No, dobrý, počkej, cože? Já to dal? Ne? Zvláštní. Spawn point! Yes. Dobrý, dobrý, ručme se, dobře si to ještě znova. A pokračujeme. Wow, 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 tohle to bylo. Jde další. Těžký. Na trapdoor. Jasně, dobře, nic jste neviděli. Já jsem, jo, dobrý, jsme pojďme tady, tak to beru. To beru, tak jo, teďka musíme skočit tam na ten blok. Opět z toho slimu. Hop, dobrý, dali jsme to dokonce i bez trapdooru. Lana, jsem nějaký dobrý, já se zlepšu. Jo, Lana, se zlepšuje. Právě nejde ty slime bloky. Dobrý, a pokud byste to nedávali, tak si můžete ten trapdoor otevřít. Ne, sorry, tak... Tak já tě nechám otevřený. Ne, Lana, teď to zabilo i mě. Sorry. A nechám to, proč to zabíjí prostě jednou mě a jednou prostě... No, protože tahle mapa je pro jednoho hráče, ne pro dva. Ale já jsem nechtěl ten parkour skákat sám. Aby teď se zlehčíme, že jsem jdu. Ne! Lalano, teď to zabila se i mě! Ale to, to musím opakovat. Lalano, víš co, dej to už. Já tady počkám, když jste takový noob. No, tak. Sláva. Tak, super. Jdeme tady, hop. To, takový lehnusný skok přes roh. To je nejtěžší skok a jsem tady z toho celého. Co, na tenhle žebřík? Nebo tamhle to? Na ten žebřík. Masakra. Mě teďka mi zazvonil Facebook, který bude lehce střih. Tak jo, pokračujem, čeká nás tady velice těžký skok. Lana říká, že dokonce nejtěžší. Tady za ten roh, takže... Asi jo. Držte palce, please. Jo, předtím byl těžší, já jsem ho ještě ulehčil. Ne! Asi jsem měl pravdu. Vyfejl jsem to. Takže to musím zase skočit takhle. Hop, hop. Dobrý, to už mi docela jde. Tady. Za roh. A tečka. Oh, dobrý, dali jsme ho, dobrý den, není zase tak těžký, že se ho zase zlehčila. Hop, hop, jdem tady. Dobrý, kolik je tu spam pointů? Kde je další spam point, Lano? Tady nahoře. Daleko. A, to je špatný, to je velice špatný. A teď se mi nelíbí ani trochu. Oh, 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 oh. Nevrátej ty věže, Lano, proč to dělala? Jak se stala tam nahoru vůbec? Na, otoč se. Okay. A, tady žebří. Díky za tu sajnu. No právě, že lidi by si to určitě nešli. Ne, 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 ne. No takhle, jakže nespadneš, no takže jako... Aspoň tak. Dobrý. Dobrý, ano, yes. Kde je ten spam point? Proč tady není spam point, ano? Ten je až tamhle, tamhle vidíš to? Tamhle jsem na druhé straně, jo, mi chceš říct. Jo. No, to není dobrý. Na blok ohraničení cedulkami. To znamená, je tamhle se ten, já už ho vidím, tamhle zdáli. Tak jo, jenom skákej první.
nechci. Pojď, Okay. failin. Banzai! A cože, já to dal, ano, já to dal. Já No, to dal. skákej. A kde je ten point? To je tady nahoře, musím jít tady nahoru, že jo? No. Dobře, já Yes! skáču. Tš. Bum. Tak, Oh. bum. Zdivím, dneska mi to fakt nějak jde. Většinou jsem mnohem horší. A Oh nechceš se shit. tak křiknout? Ale ne, většinou mnohem lepší. What the fuck, yeah. Tady, co tady píšou na té cedulce? Na obrovský žebřík. Teďka mám skočit na ten žebřík. Aha, asi z toho zeleného, co? Jo. Tak jo. Jdem na to. Ne, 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 nepadej, nepadej, dobrý, dobrý, už se držíme, už se držíme. Tohle to bylo o fou, zdáme pánové, a já tady počkám nahoře na lanu. Dá se to? Je, už taky šplháš, super, krása, tak jo. Já tady mezi tím přečtu, co tady Praktika píše Lana. ještě. Já vypni ten déšť. Nikdo nemá rád déšť. Tak jo. Jednička. Uglé z Painu se zastav, klikni na čudlík a zase buď pozorný, aby se ti dveře nezavřely dřív. Dvojka. Aha, ale totiž nejde takhle krásně zmáčknout. Co je ta dvojka? A to je oboje dvojka, aha. Tak jo. Tak jdeme, utíkáme. Čudlík. A já myslím, že jsem to upravil tak, že si ty dveře otevřou navždycky, takže si nemáme čeho obávat, že jsme to nestihli. Ale, pojď si tu. Jak to, že Lana běžíš tak rychle? Co děláš? Taky hacker, ne? Ops. Krása, Lana. Mi nedošlo. To ti mělo dojít, našli jsme další chybu, dáme pánové, našli jsme další chybu v mapě. Ups. Lana! Našli jsme chybu, aspoň budeme vědět, co opravit. Když ta mapa už je líknutá pro vás, takže pokud jste to hráli, tak jste možná na ní narazili taky. Tak ale to se zahrajeme v kreativu. Lala, Nezešlo cest. vůbec. Tak to ti mělo dojít, ale Lala, no. Tak jo, doběhneme tam znova. Dveře by měly být otevřený do posledního levelu, nevím, proč to Lana neudělala přes ten teleport zase, ale znáte Lanu. Já jsem taky a nechápu. Oh, dobrý, takže dveře, vymazat. A čekej na mě. Přepni se zase do game modu dvojky. Dobrý. A jdeme do posledního levelu, který se skládá z několika mini levelů, nebo co. Tady začneme ty cedule. Wow, dokončil si i parkour normál a teď tě čeká parkour číslo 3. Hard, zase nevím mluvit. Spam point, super. 3 z 1. Ale no, měl jste napsat 1 ze 3 spíš. Jak? Neumí zlomky. Dobrý. Dobrý, jdem tady skákat a pravděpodobně i hodně umírat, protože tady ta láva se mi vůbec nelíbí. Hop, ne, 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 zase třeba se ještě zachráním, třeba se ještě zachráním. Dobrý, žiju, se hořím, ale žiju. Já čekám, až to přeskáčeš. Ok, tak jo, já počkám, až mě ten oheň přestane hitovat. Ohně zmiz. Ohně zmiz? Ano. Vlastně tak teďka, jak skočím, tak tam zase spadnu, už to vidím. Super, tak jo. Ale ještě tady máš ty žebříky, že se můžeš zachránit. No já vím, to je dobře právě. Ne, ne, já to přeskočil, ale ono, ne, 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 au, tak jsem umřel. Okej. Okay. Okay, ale ono čeká stejný osud jako mě. Já to skáču s tím fire. To nebyl dobrý nápad. Ježíš Maria, jsem se utopil. Jak by se ten skok skočit? Ne. Proč hoří? Oheň. A kde jsem? Okej. Okay. Mám to si na nějakým pevným bloku. Jo. Proč jsi nevložila spam point, Lalano? Ty jsi zapomněl. Jde to proto do toho předchozího levelu, že? Jo. Tak jo, počkáme, že jsem hořat, děkuji. Počkáme si, až se nám dobije život a pak jdeme na ten skok. Tak jo, jdem na to, op, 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 op. Dobrý. Ne, já jsem, nefungoval mě sprint. Dobrý, já stále žiju, stále žiju, stále žiju. Tak a ty budem hezky na sebe koukat a počkáme, až přestaneme hořet. Proč je schodit? Stop it! Ohni, stop it, please! Tak. Hop, dobrý, spawn point. Děkuji. A zase jsem to nedal. Lalo, kdybyste fakt neměla ty žebříky, tak já jsem dead. No já vím, no.
Já se spadla tu zem. Jo, a Honzo. A tady máme to asi na cedulkách, chci mi přečíst, až přestaneme hořet radši, počkáme. Please. Dobrý, a je tady napsáno Fimlar. Super, no to je krásně, myslel na cedulky a kurně. Kurně. Já jsem původně myslel opravdu, že to znamená něco trošku jiného. No to jsem si vzpomněla, že jsem si to znamená. A já to radši nebudem mluvit, že? Mhm. Tak jo, to musí být krásný part, když se na to díváte, tak dívat se na to, jak krásně oba dva hoříme, musí být extra zajímavý. Počkej, ne. No, předveď se Lana. Oh, Lana fakt se předvedla. Tak jo. Ne, to skoro dále, vždycky skočím na tu hranu, ale to nedá. To právě. A jak nesmím? Co to taková znamená, že nesmím? A můžu co chci. Tak jo, přestaň hořet. Kurňa, Lalano, s tou lávou mě fakt štveš už. No právě, aby jsi byl angry. A děkuji. To je právě level 3. No. Level 3 má zase mě narageovat, jo. Až dohoří, tak musíš z toho kolu bloku na ten lápis a rovnou na ten emerald. A to tady jsou 4 bloky mezera? Mezi těmi jo, mezi lápisem a emeraldem. Ale ne, tak to nedělám, Lalano. Jsem se mal tady bouchnout, co se děje. Tady, tak jo, jdem dál. Pokračujeme, spawn point, co se jde díra. 1, 2, 3 zase. Super, zahádal si to, doufám, že jsi u toho moc nenaštval. Ano, naštval hodně u svý vlastní mapy. Spawn point, je tohle. Time set tu. 500, ok. Skip level, to nevím dělat. 3 ze 2 lalano ty. To není jaký, že 3 ze 2, to je level 3, lomeno 2, jakže druhá část. Aha, to dá smysl. Dobrý, tak já si beru tady tu line, protože je nejlehčí asi, nebo já nevím. Ale to aspoň tvrdí. Teďka tady máme před sebou, myslím, že takový 3 části TNT runu. Takže... na to, hop. Dobrý, krása. Ano, hlada to. Flapboy, dobrý. Dobrý, tady ten level si opravdu nikdy nedal, protože je ultra těžký. Zvlášť, když běžíte tady tím prostředním. A naštěstí tady máme ten skip button. Super, to nedám, ale jde to, já jsem všechno testovala. Tak jasně, že to jde. Ale musíš mít trošku skill, ne jako... Au. Pojď, jo. Dala jsem to. Dala jsi to, jo. Tady to nedám určitě, protože tady jsou ty prostřední, které jsou vlastně ještě těžší. To nevadí, tak ještě. Tady dva pokusy, který taky failnul, ale ona prostě dělá tak těžký. Dobrý, já něco dělám, jak to, že žiju? Jak jsem to udělal? Tak na tom skip. Cože? Že tady mají ještě ten skip. Já vím, ale jak jsem to dal já teďka tady to nechám. Jo, já vím. Dobrý, jdem dál. Dobrý. Takový stupínek, aha, přesně tak. Dobrý. Yes, já jsem to všechno dali, to se mi ještě nestalo. A teď tu máme, proč tady hlína? Ano, proč jsi zavřená v hlíně? No tam je ten, víš co. Ok, dobře, nebudu se čítat. A máme tady Nandcat, super. Už máme tady asi timeset 500. Pak tu máme spawn point. Potom buff. Pak tu máme speed. A teď máme asi speed. Dobrý, a teďka musíme tady po té duze běžet, což není tak těžký. A nevadí, hop. Třeba pokazila, i když jsem to stavěla. teďka tady, mě tady budou štvát ty komandy, tak já vám je vypnu, aby vás tady neštvali. Myslím si, že to jde vypnout někde tady. Jo, chat settings. Dáme hidden, tak vás tady neštvalo. Nevadí, máme tady další pokus, došel jsem zase na začátek. A hop. Jo, čekám tady na tebe. Tak jo, ona už to dala dávno. Jako vždy. Tady by to psal Nandcat, jenomže mám před vyplay. A teďka tady dáme pěkný halus. Dobrý. A jsme v cíli. Teleport na spawn. Musíš to zmáčnout, vlastně to můžu zmáčnout jenom jeden, ale... víš co, prostě ty se na mě teleportneš, ať nemáš ty bloky. Okay. Tady. Aha, port do tebe. já jsem... Já
nevím, já se vetně. Je to portal do těch bloků, co? Jo. Nevadí. Dobře. Je to portal vedle. Ale to začala přesně spravila. Ale dobrý, tady ta chyba už je opravená. V té mapě, té verzi, co je ke stavnutí, tady ta chyba už není, to jsem vám říkal. Ale ta chyba, jaká to byla, že jsme tam spadli z toho parkouru, tak ta bohužel tu stále ještě je. V té verzi, co máte ke stažení, takže já to opravím a pak vám dám novou a všechno nahradím. Tak jo, teďka ale, Lalano, už jsme získali všechny bloky. Já tady jsem jdu dát ty poslední, ty vem si ten žebřík, vložil jsem, můžeš se mi vplat taky. No, jakože, čekej. Kdy funguje myš, tak. Tak a pošel mi dej, ať to jdi diváci. Jo, já jsem si kývla okay. Taky. Dobrý, ale potom, když takhle si tady postavíte všechny ty bloky i s těma žebříkama, tak stále nedošáhnete na tohle. A když sáhnete tenhle ten Potion of Leaping, prostě nějaký jump boost, tak tam došáhnete a teleportne vás to. A dneska si dáme weather clear. Ne, já nevím zase ty kondy. A začne nám takhle tady pršet z nebe. Vypni to prosím, Lalano, ten filtr. Začnu vám tady pršet všechny krásný diamanty, zlato a emeraldy, všechno možný z nebe, z těch droplů. A dostanete se do cíle. A tím pádem vyhrajete i mapu. A to si nevšímejte, tady máme něco, ano, to je kreativ, dobře, děkuji. A závěr, který nevidím. Gratulujeme dohrání mapy. Jsme moc rádi, že jsi mapu dohrál až do konce. Moc krát ty taky filme děkujeme za obnovení série mapy od odběratelů, protože jsme sledovali první sérii jako malý a moc se nám líbila. Doufám, že i tobě se mapa líbila a pokud ano, nezapomeň, že ji stavěli smuky a lona. Tak jo, tak to byl srdcerivný závěr pro filmara. Takže doufám, že ho to potěší, že jsme jeho fanouškama a sledovali jsme i jeho první nebo i druhou sérii, on těch sérií měl spoustu, ale ta první je samozřejmě nejsladnější, ty map od odběratelů. A tady Lalana mu postavila krásnou sochu, na kterou se můžete takhle podívat, ale nejlíp já jsem dět, samozřejmě z dálky. Jako smuky nechtěl prostě, abyste viděl 3D, no, takže... 3D nepotřebujeme. Tak, teď máme ten kreativ, vlastně, než už můžeme i lítat, mi to došlo po 100 letech a... Jo, to nevadí takhle, je to pěkný, vidíš si to, a tady ten cíl, vlastně, tady to dropuje krásně. A tady ten cíl jste mohli koukat vlastně celou dobu, i ze zdola. Tak, takhle. Ale to je spoiler. Tady vidíte to krásné bludiště, můžeme se ještě na to rychle podívat, jak vlastně to vypadá všechno. Tady máme to bludiště, tady bludiště číslo 2 a bludiště číslo 3. Oh yeah, vypadá zajímavě. Tady byly ty arény, spousta redstone repeaterů a redstoneů, to asi ani šívat nemusíte. Já myslím si, že si to můžete proletět sami, až si tu mapu stáhnete a tady je ta dlouhá cesta, kterou jsme běželi do toho parkouru. Tak jo, tady to bude teda konec videa, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, hoďte do like, pokud ne, klidně dejte dislike a já doufám, že se s váma uvidíme někdy příště u dalšího videa. Takže zatím, čus! Čus!